Hobby magazín. Teď, poté, co byla řeč o lahodné zvukové masáži, vezmeme to zase z jiného soudku. Máte, mírně řečeno, čiperné děti a stěží udržujete zdi v jejich pokojíčku čisté. Celý problém možná vyřešíte, když jim zdi barevně vyzdobíte a vaše ratolesti se navíc budou kochat svými oblíbenými obrázky. Jenomže, co dětem opravdu na zdi namalovat, jaké barvy použít a také, jak se potom té malby zbavit, až vám děti vyrostou. O tom si povídala Markéta Vejvodová s architektem Danielem Purgertem ze společnosti Zahrady snů European Service. Jak byste jako architekt využil zdi a jejich malbu v dětském pokoji? Zdi v dětském pokoji pro mě neznamenají pouze jednolitě stěnu vyplnit barvou. Na jedné straně růžovou, na druhé bledě modrou, potom žlutou nebo oranžovou. Já bych rozhodně pracoval s tím, že samozřejmě se to vždycky váže k věku dítěte, ale že bych jí tu zeď použil jako výpověď, jako kroniku naší minulosti, anebo i to, jak dítě směřovat dopředu. A pokud je 3leté nebo 2leté, 5leté, tak bych rozhodně to využil pomocí kreseb, ať jsou to pohádkové bytosti, anebo se podíval do rodiny, že má bratrance, sestřenici, že to může být nějaký výlet v minulosti, kde jsme byli a ta kresba se může na té stěně objevit a vzpomeňme si na samotné ledové obrázky, které měly atmosféru právě toho, jak si hrajem. A když to všecko napasujeme vlastně na to dítě a na to, co v rodině zažívá, tak tam můžou být podprahové kresby, které vlastně jako rodiče tomu dítěti nabídneme a ono se k tomu začne samo pasovat. V tom případě měli bychom tyto kresby malovat my jako rodiče, anebo je potřeba to svěřit odborníkům? Pokud jsme zdatní malíři, takže kreslíme, tak samozřejmě, protože ten náš rukopis tam bude mnohem ještě příjemnější, když s tím dítětem budeme u toho asistovat týden, ale jestli si nejsme v tomhletom jistí a bojíme se, že by výsledek nebyl takový, jaký vlastně si představujeme, tak na internetu je spoustu v podstatě malířů, kteří se nabízí sami, že udělají kresby ve vašem dětském pokoji. To budou schopni z vašich podnětů rozhodně hezky udělat. Asi budeme potřebovat barvy, které půjdou jednoduše přetřít. Jaké barvy bychom v tomto případě měli používat? Ne, abych se spíš bavil o barvách, které jsou hlavně nezávadné a jsou vodou ředitelné. Takže vodou ředitelné disperzní. Musíme ty zdi potom třeba nějak přelakovat? Když bych to mohl doporučit, tak je to lepší z praktického hlediska. Prodávají se opět vodou ředitelné nezávadné laky, které vlastně v jemném spreji na ty kresby vlastně přenesete a kdyby dítě ve své aktivitě vzalo tužku nebo propisku nebo fixu a nerado tam něco, nebo chtěně tam něco dokreslilo, tak to můžete potom snadno umít. Tím jste se dotkl dalšího bodu. Máme vůbec v tomto případě vymezit dítěti nějaký prostor, aby si na zeď také samo mohlo něco namalovat? No, vidíte, celá kresba může být situovaná k jednomu místu, které tomu dítěti přímo na zdi anebo na nějaké tabulce vyčleníte. Může to být prostor třeba vedle okna, kde v té kresbě vytvoříte trojrozměrný pohled těsně před učebnou ve škole a do toho místa umístíte destičku plastovou o velikosti 80 cm na 50 a to dítě má dojem, že se jedná o školní tabuli, tak tam najednou máte přímo pro něj na zdi vytvořené místo. Jak ale dítě roste, tak je samozřejmě také potřeba ty kresby změnit. Jak komplikované je potom ty barvy přetřít a celkovou image pokoje změnit? Není to ani nákladné, stačí koupit disperzi, tu použijeme jako hlavní přetření těch původních motivů, abychom ujednotili povrch a pak už jenom zvolíme tón, kterým chceme v závěru mít pokoj vymalován. A pokoj je nový, čistý, jednobarevný a může sloužit novému účelu. Hobby magazín s Eduardem Hrubešem.